Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English, or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív jenom tak na úvod pár slov tou mojí Czech-English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I have now here on the table a very old mixer, equalizer Seek MR23 from the company Seek, produced early 90s in Slovakia, Slovak Republic, the eastern part of the past Czechoslovakia. And I must say it's in incredible nice condition. Yes, this is sometimes somewhere a little dirty, but for its age, more than 30 years, it looks incredible nice. It's in I mean that it is original wooden case, and with the power source. And now, as you can hear or could hear at the beginning of this video, it's connected to my amplifier, and from amplifier it goes into the Dynacords, which are down with this horn tweeters. Yes, it's old device, so it's not perfect. I can hear something in the sound, but it works for me. Incredible nice. I love such old devices. There is also equalizer up to 15 kHz, 6 kHz, 2,4, 140 Hz, 150 Hz, 60 Hz. Also echo here and other. So you will see the detailed photos. This device is for sale. You can find it later on my website Anglica Audio CZ on the page equalizers. But this piece can be interesting only for the Czechoslovak old hi-fi fans or old audio fans. So I will show how works the equalizer on each channel, and now are connected 7 and 8 input outputs, so I will not test everything. And in next video you will see this old amplifier Audin AD600T, and later also incredible nice for me old boxes hockey. It was everything all together, but I don't have here enough place to put it and connect it together here in my listening room. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and now I will go on in Czech. Tak přátelé, mě sem dorazili, ne, jsem předposlechovku asi koncem minulého roku hromady zařízení, a já to tak nějak postupně beru, a tohle to leželo před poslechovku, já myslím 3 měsíce, půl roku, nebo jak dlouho to tam mám. Mixáček Seek MR23, 8kanálový mixer, digital delay, equalizer. Byl u toho, nebo ne, vyloženě u toho, ještě tady zesilovač Audin, to uvidíte v dalším videu, ještě nějaký další reprobdny a miliony dalších věcí. Slušný kufr, nevím, jestli se to takhle dělalo originálně, ale každopádně, hele, to je překližka, jo, vidím tady strukturu na hraně překližky, čili překližkový kufr s klipsama, samozřejmě není úplně čistý, kovový rohy to má, a je tady lišta, docela to prostě pasuje to na ní, že se to tam hezky usadí, je u toho i zdroj, rok výroby odhadu na nějaký 91, 92, 93, 1991, 92, 93, a za mě je to v neuvěřitelně krásném stavu. Je to samozřejmě mixák jako profi zařízení, okolo tlačíte nebo knoflíku jsem tam upatlaný, ale není to tady nikde vošoupaný brutálně, a poťáky jako když se mi tady objeví starý mixéry, tak mixáky, tak ty poťáky prostě cítím, jak jsou vyčvaťaný nebo zadrá a tak dále, tak tady to chodí krásně, jo? A je tady i takhle equalizer. Tak si ukážeme, co to dělá. Já tam dám zase zpátky tu
osmičku, jinak je to zapojený, sem vede signál z CD, teď do 7, do 8, výstup mi jde do zesíku, co mám tady pod pultem toho mýho, a ze zesíku to jde tady do těch dynakordů, co jsou na zemi. Dynakordy jste dřív viděli tady u mě v poslechovce vyvýšený, jenomže ty stály na Ars 850 a ty jsem prodal. Takže teď dynakordy šly na zem, nevymyslel jsem nějak jinak, jak to vyřešit. Takže tomu trošičku přidáme. Sem tam si to někde může prsknout, jo, ale. Čili nemyslím si, že by to bylo prostě vzít a jet s tím prostě dělat profesionální akce, jo, ale pro normální využití někde do vinárničky a na soukromí pařbičky to samozřejmě jde použít i takhle a spíš to vidím jako pro někoho do sbírky, jako kus krásný starý techniky. Ukážem si dáme levý kanál, ukážem si ekvalizérek, 60 Hz, to možná neuslyšíte ani na kameře, 150, 400 kHz, 2,4, 6 kHz a tohle taky neuslyšíte 15 kHz. Ukážem si. Teď jste slyšeli, jak si to prsklo v koncový pouze. Ukážem si pravý kanál. - 60 Hz. Tak já myslím, že to muselo být krásně slyšet. Nic dalšího tady zkoušet nebudu, takže zařízení pro sběratele bude vystavený do prodeje u mě na webu angelikaaudio.cz v rubrice nebo na stránce ekvalizéry, mixery, efekty. Za mě moc hezoučký. Takže teď vemu foťák, udělám detailní fotky, takže díky za pozornost a kdo chce, tak se podívejte ještě na detailní fotky.